Dobrý den. Tak je to skvělý, že jsou prázdniny, nebo radši do školy? Řekni mi to. Dobře, tak počkat, to je a to je který už dálky tabletku. Jo. Ne, počkej. Ty máš dostřihaný vlasy. Kam si jdela zbytek? Báno. Mám k tebe chodit. Jo, ní často. A se stíhem vedle burgera. Dobrý. Takže máme všechno potvrzení od lékaře, potvrzení obecní infekčnosti. Hele, Leňo. Tady nám se tyká, tamhle se vyká, jo? Já střel by tě. Kdo bude tady jakýkoliv úraz? A to... Ček. Zdravím vás všechny. Zhruba. Děkuji. Zamáváme. Naschledanou. Bára. A Martin, nebo Půlda, říkal, že mu to je jedno. Půlda. Nebo Půlda. Mě zavod Vova. Je ruka vaditelná, je to nesmí, nesmí tady být žádný alkohol, žádný kouření, žádný drogy, pro starší, vykázané. Hodiny na hodinu. Já mu řeknu, já mu řeknu, já jsem byl názor na hodinu. No, jo. Takže pokud se škrábnete... Je to padárky. Já jsem to padárky českých kamarádů. To je hezká věc. Ček. Uba. Ještě se vyšlo na hodinu.